Násobení číslem 5, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak, v záhlaví čísla a co s nimi budeme dělat? Tak to zkusíme s desítkou. 10. Opět více. To znamená, že mám zjistit opět větší číslo. To udělám pomocí sčítání. Přičtu 5. 10 plus 5 rovná se 15. Dále pětkrát více, čili pětkrát větší číslo než 10. Jak to udělám? Násobím, násobím 5, 10 krát 5 rovná se 50. Tak, 10 o 4 více, čili přičtu 4, už si to tam zapisovat nebudu, takže 10 plus 4 rovná se 14. Pozor, tady 3 krát více, 10 krát 3 rovná se 30. Tak, zkusíte to sami. Tři opět více. Které je to číslo opět větší? Osm. Tři pětkrát více. Patnáct. 3 o čtyři více. Sedm. Tři třikrát více. 9 ještě jeden sloupeček s jedničkou, ten vypadá lehce, takže jedna, opět více jedna plus pět rovná se šest, jedna pětkrát více jednou krát pět je pět, jedna o čtyři více jedna plus čtyři rovná se pět, jedna třikrát více jednou krát tři rovná se tři. Rozumíte? Ale stále máte dvě možnosti. Můžete vypracovat řádky, nebo můžete dělat po sloupečku, tak jak jsem to ukazoval. Záleží na vás.